Šeberský, ale i Milan Petržela už jsou u mikrofonu. No, tak mi to řekni, když tak, jo. Tak pánové, jak moc si užíváte oslavy toho mistrovského titulu? Pro vás Davide pátý, pro Milana čtvrtý. Je to neuvěřitelný, z tribuny je to hrozný nervák a kluci to zvládli fantasticky, takže jsme šťastní a zakrouhli jsme to na pět, což je neuvěřitelný. Pamatuju si, když při prvním titulu říkali, že jsme rychlo kvašky a že zase zalítneme dolů a dneska máme pátý titul a jsme šťastní. Oba jste vlastně odcházeli ze Sparty jako nepotřební. Čekali jste, že můžete uhrát tady v Plzni takovou kariéru? Tak odešlo nás, ne, odešlo nás, nebo přišlo nás tenkrát dost a sedli jsme si, přišel i trenér, kterýho jsme znali, takže myslím si, že jsme si sedli lidsky a pak fotbalově jsme to trošku vypilovali, potrénovali jsme, že a dneska tady stojíme po pátý tady s tím pivečkem a budeme za chvilku zvedat pohár. Trochu vážně, co bylo v té sezóně nejdůležitější? Tak asi nejdůležitější byl podzim, kdy vlastně jsme získali velký náskok a samozřejmě víme, že jaro nebylo ideální, že plno bodů jsme postráceli, ale bohužel je to dobrá zkušenost na druhou stranu, že když prostě ta hlava vypne, tak pak můžete dělat, co chcete a nejde to a my jsme rádi, že jsme to urvali silou vůle. Čeká vás Liga mistrů. Milane, koho byste si přál do skupiny? Ten Ligu mistrů hraje. Přál bych si Real Madrid určitě, protože to je takovej ještě sen trošku, ale jinak je nám to jedno, my jsme šťastní, že jsme se tam dostali a že si to v 35 letech ještě zahrajeme. Už tady teda oba dva chcete dohrát kariéru. Tak vypadá tak to. Určitě. My jsme nejmladší, ještě máme smlouvu na dva roky, takže tu když naplníme, tak si myslím, že můžeme jít v klidu do fotbalového důchodu. Kdo potáhne oslavy? Já a Milan. Limba. Tak pánové, díky za rozhovor a běžte slavit. Díky, mějte se. Vyfěr!